Číselný obor 0 až 100 strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Matýsek znázornil příklady. Dokážete příklady zapsat a vypočítat? Samozřejmě, že dokážeme. Tak, to první. Je tady plus, budeme sčítat. První znázornění: 10, 20, 30, 40, 50, 5 desítek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jednotek. 57 plus 10 20 30 40 2 dvě jednotky tak a kolik je to dohromady můžeme se podívat tady na znázornění nebo sečteme desítky to máme 90 a sečteme ještě jednotky 99. Zkontrolujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ano, 9 desítek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jednotek. Výborně. Juj, tady není plus, ale je tady škrtání. Čili něco ubývá, čili mínus odčítat. Tak, co od čeho? Aha, nejdříve to, co bylo znázorněno černě, všechno dohromady. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 80, kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 89 minus a to bude to, co je škrtnuté. Takže škrtnuté desítky. 1, 2, 3, 4, 5, 6 minus 60. 1, 2, 3, 4, 5, 65 jednoduše zjistím výsledek, když se podívám, co není škrtnuté, ale já to raději vypočítám. Třeba z hlavy 80 minus 60, 20, 9 minus 5, 4. Je to tak? Zbylo mě tady 24. Tak, podívám se na třetí řádek a pozor, tady už nesčítám jenom dvě čísla, ale tři čísla, takže nejdříve 23, 23, plus 31, plus 43. No a postupně odleva to sečteme. Takže nejdřív tohle, to se rovná 50 a ty jednotky 3, 1, 4. A teď k tomu ještě přidáme tohle, takže je to 97. A na posledním řádku je rebus, Takže co se stalo? Nejdříve Matýsek znázornil tohle, potom přišlo, přišel někdo, kdo mu to poškrtal, ale potom ještě k tomu něco Matýsek přidal. Takže co tady bylo na začátku? 10, 20, 30, 40, 50, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teď přišel někdo zlej, který mu to poškrtal. Minus 10, 20, 1. A tomu tady zbylo 35. 35. Já si to můžu napsat i tady. A teď zase Matý se k tomu něco přimaloval. 10, 20, 30, 40, 50, 2. Takže je to 80, 87. Zkontrolujeme. 10, 20, 30. 40, 50, 60, 70, 80, jednotky souhlas, desítky souhlasí, pardon, a teď je, ještě jednotky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 87. Tady jsme udělali celé cvičení, ty první dva řádky jsou lehčí, ale tyhle dva další, pozor na ně,